adresář. Adresář slouží k evidenci údajů našich obchodních partnerů. Popis všech funkcí adresáře by vydal na samostatný kurz. Zopakujeme si základní funkce, který má každý uživatel Pohody znát. Založíme nový záznam a do pole Ich zadáme ičo 735 72 829. Stiskneme Enter a Pohoda nám automaticky z ARES načte všechny údaje o firmě. U plátce DPH dojde k načtení i čísel bankovních účtů a ověření spolehlivosti. Pro každého obchodního partnera můžeme nastavit výchozí údaje, které jsou vyplněny v každém dokladu. V platebních údajích vyplníme tyto pole. Ceník, cenová hladina k prodeji skladových zásob. Forma, preferovaný způsob platby. Kredit, tolerovaná výše neuhrazených pohledávek. Splatno, počet dní splatnosti faktur. Tolerovaná splatnost, počet dní, které jsme ochotni tolerovat, pokud nebyla faktura uhrazena včas. Cizí měna. Doklad je automaticky vystaven ve vybrané cizí měně. Doplňkové údaje. V části doplňkové údaje zadáme tyto hodnoty. Předkontace. Dokladům nastavíme způsob, jakým budou zaúčtovány do deníku. Členění DPH. Způsob zaúčtování do přiznání DPH, kontrolního hlášení a tak podobně. Účet pro fakturaci. Vybereme bankovní účet nebo pokladnu, kam má být pohledávka uhrazena. Výchozí sazba DPH. Sazba DPH, která bude automaticky vyplněna na požadovaném dokladu. Pokud některou z hodnot nechcete sledovat, nechte pole prázdné. Sekce klíče slouží k dalšímu segmentování, rozdělování obchodních partnerů na určité skupiny. Dot slouží k označení dodavatelů. Ti budou také nabízeni v příjmových dokladech. ODB slouží k označení odběratelů, kteří budou nabízeni ve výdajových dokladech. Pole skupiny a klíče slouží k dalšímu dělení obchodních partnerů v adresáři. Kliknutím na tlačítko s tečkami se dostaneme do seznamu, kde lze další klíče vybrat nebo založit. Pole zpráva. Zpráva se zobrazí vždy, když vložíte kontakt do dokladu. Abychom mohli pokračovat, dole pod videem si stáhněte PDF soubor, kde je seznam všech obchodních partnerů, kterým budeme v průběhu kurzu vystavovat doklady. Některé firmy jsou smyšlené a nepůjde je podle Ich vyhledat v ARES. Tak stejně jde o smyšlené čísla bankovních účtů, kdy nám Pohoda bude hlásit nesprávný formát. Tuto hlášku budeme ignorovat. Sami tak můžete vyzkoušet, které kontrolní hlášky vám vyhovují a které je lepší vypnout.